Vážení posluchači, vítám vás u pořadu, který nese název Hvězdy vinilu. Je to vzpomínkový, ale ne sentimentální program o hudbě a dění v minulém století. Minulé století bylo pro mě nádherný. Navzdory tomu, že byl útlak, teror, perzekuce a nikam se nesmělo, dokonce se popravovalo. Pro mě prostě to století, když se otočím, bylo krásný. A víte proč, vážení posluchači, bylo nám 20. A mládí to je zázračná věc, která vám dovolí zapomenout na všechny útrapy. Zapať pámbu, už jsou za náma. Mám 20, už jsou za náma. Dnes je na tapetě Petr Novák, vynikající rocker a hudebník a skladatel a nevím co všechno, ale protože bohužel už není mezi námi, budu si o něm povídat s Karlem Novákem, jmenovcem a hudebníkem jeho skupiny. Já tě, Karle, vítám. Já taky, dobrý den, všechny posluchače zdravím. Ty hraješ na co, Karle? Já na baskytaru. A jak dlouho jsi hrál s Novákem? S Petrem Novákem 15 let, ale jinak v kapele jsem 33 let. To je nádhera. Takže předpokládám, že mluvím s tím pravým, který mi o kapele a o Petrovi může říct maxima. No jsem teda druhý služebně nejstarší, ještě je tam Standa Staněk a ten ještě je o 3 roky díl. No. Vybrali jsme tebe, jsi rád? Jsem. Karle, jaký vzdělání měl Petr? No, Petr Novák, to je náhoda, chodil s mým švárou zrovna na Gimple, ale on to nedodělal, protože nějak ta muzika ho stáhla. Všichni géniové, no. Nedodělat školu patří k dobrému vychování. No to já jediný blb to dodělal, no. No, tak to už nemůžeš napravit. Prosím tě, vyprávěl ti někdy Petr, na čem byl odchovaný jako dítě, co poslouchali u Nováků doma, jaký měl hudební podhoubí? No tak vím, že k muzice ho dostal dědeček, teda, a poslouchal Luxemburg nebo něco takového, no, potom přišli Beatles. Čili písničku z dětství jako Halí Belí, když mu maminka zpívala nebo něco, co mu utkvělo v hlavě, v kolébce. Že já vždycky na omluvu jsem říkal, to se to Harrisonovi a Karnemu skládalo, když vyrostli na country a na gregoriánském chorálu a my prostě na Kučerovcích a dudácký kapele Schocka. To jsou úplně jiný základy. Yeah.
kdy Petr začal, kdy vzal do ruky nástroj a snažil se muzicírovat, tušíš? Původně bydlel v Novákových ulici na u Palmovky, pak se přestěhovali sem, teda na Vinohrady, a v baráku bydlel s ním Plicka a Karel Sluka a spolu dali kapelu, no a kolik jí mohlo být. Byl to 65. rok. No. Nevíš, jak se ta kapela jmenovala? No vím, jmenovali se Beatles původně. To je dost originální název. Je to originální název. Pak je smetli ty jiný Beatles. Oni to založili v březnu 65 a srpnovej odvodovej termín je rozpustil, protože šli dva na vojnu. Takže to skončilo, protože jak Flamengu a až teprve v 68. to obnovili. No. Vojna zahubila mnoho dobrých hudebníků, pokud se nedostali do Auzu, ano. Nebo do Dechovky ve Slaným. Tam byla, tatínek se mě snažil, když jsem byl na vojně, dostat do Dechovky. Měl Petr nějaký sourozence? Neměl. Byl jedináček. No. Vím, že kapela za ním byla vynikající. Byli to George and the Beethovens a vynikající formace. Pověz nám, kdo v ní hrál? No, to byly hromady lidí. Ze začátku to byly teda ten Jirka Jirásek, po kterým se to jmenuje George. Ten hrál i u mě, ano. No a byl tam, já nevím, kytaristi se tam vystřídali, Zdeněk Juračka, potom tam byl Dudáček, že jo, v té slovní době. No, samý hromady skvělý lidi, teda opravdu. Já nevím, Jirka Čížek, dlouho kapelník na baskytaru, Navarhany, Obermajer, Helcel, no a potom v té pozdější době. Jednorokové jméno větší než druhé. A ty jsi nahradil koho? Já jsem nahradil Oldu Weisara. Olda Weiser odcházel společně se svojí vlastně ženou, která se původně jmenovala Mazánková, teda natočila s Petrem Kráskou a Zvíře, no a potom už jako nebyla zpěvačka jako potřeba. Mazánková nás připravila o skvělýho hudebníka, ale tobě otevřela cestu, ano, k nádhernému hudebnímu životu. Ona se jmenuje Weiserová, protože se vzali Olda Weiser. Karlem Novákem si povídám o Petru Novákovi, nezapomenutelném rockerovi. Když jsem se tady zmínil v uvozovkách, že jsme se neměli rádi, to je všechno jenom literární jako licence, tak já musím říct, že někdy stačí k té nelibosti, když dotyčného manželka vám projeví
mimořádnou nadstandardní přízeň. A jeho krásná žena Jakoubková mě měla ráda. A měla ráda i moje písničky a občas to doma dala k lepšímu. A samozřejmě říkat vynikajícímu skladateli a zpěvákovi vychvalovat písničky druhého ho trošku rozuří. Ale to byla tak nádherná ženská. No. Mě tak mrzelo, když odešla ještě vynikající herečka. Oni se dobře doplňovali, viď? Docela jo, no. Pro Petra bylo trošku problém, když mu umřela maminka, no, protože ta se o něj starala jako všechno. No, maminka bylo... je jednička, ta no, není jistě, o čem mluvit. No. Manželka zdaleka ano. Nemůže dosáhnout úrovně maminky. No to ne, to není příbuzný, že jo, ty se pohádají a jdou. Ano, ano. Mluvila mu Eva do muziky? Ne, to vůbec ne. Dávala najevo nějak svoje názory. Ty si nevzpomeneš, co ona ráda poslouchala? Ona poslouchala folklor moravský a to bylo. A ona pozor, ona byla šikovná, jako ona měla absolutní sluch třeba. Já když jsem se ženil, tak nám dávala nějakou kuchařku jako svatý dar a normálně do ní vysekla na tom, no, udělala prostě na tou osnovu a zapsala tam písničku prostě. To je neuvěřitelný. No. A že teda, že nebyl Petr v pokušení jí dát šanci. On mohl, on z ní mohl udělat i hvězdu, kdyby chtěl. No, nepřišlo to na přetřes? Tak ona byla hvězda v jinde, no, tak proč? Jako to vůbec, jako o tom se vůbec tam na to nepřišla řeč, že by ona začala zpívat nebo něco. Jako Petr měl spíš jiný ambice, on vždycky chtěl být herec. Tam to bylo jinak. On vlastně zpíval z nouze, jako když se nedostal na Damu a takhle nějak. To jsem nevěděl. No. Víš, tak to je... To je zajímavý, ale ono to je, všechno to patří do jedné kolonky. No jo. Pustíme nějakýho. Mám přátel pár, věřím jim, jdou vedle mě. Mám přátel pár, náš krovryl punc do země. Co nás táhne cestou blátivou, své lásky stálice. Ten, kdo to vzdal, jen pár dnů může trápit se. V čem je síla najít stejnou řeč i s další nevěstou? Přátelství naše sto.
nám klidně přát i dál. Rád pospíchal, v přízně své velkou daň si vzal. Dá nám sílu, až nás soní pláč, pláč v roušce za plentou. Přátelství na jené tom. Petr Novák byl velmi román, mýlím se. Odpovídá to, myslím, že Plicka mu taky psal ty texty na tělo. Prosím tě, měl nějaký milostný avantýry jako my všichni, nebo to byl věrný člověk? Když se oženil, už ne, předtím už samozřejmě věrný. Jako normální rockerský život, že jo, ale to ani ne potom. No. Nehledě, že taky už jako začínal přicházet do let a už to nějak... Petr byl víc nebezpečný v lednici než v ložnici. Ano. Ale v té levý, v těch dveřích, protože flašky se nedávají tam vpravo. Ano, ale tak on byl celý život velmi štíhlý. Já jsem mu záviděl, že nekyne. No že on nejet, nejet, to byl no, základ. To, no, on nejet, to bylo hrozný. Jako ten to se jim to je štíhlý, vej, když jim nechutná jídlo. Právě, no. A tak zase jemu chudnalo pití. A vzpomínáš si... Všichni moji kolegové, kteří trochu začali s pitím, se to utrhlo v určitý moment. Hmm. Já vím, že i Pavel Bobek začal strašně kalit. Hmm. Miloš Nob, to když jsme začali, to vůbec nebylo. To byl čistý, nevinný mladý kluk Bobek, to byl gentleman, který upíjel jenom bílý víno. Kdy se to zlomilo s Petrem? Pozor, s Petrem to bylo přesně naopak. Ten jako mladý, tak ten chlastal první ligu. Ale potom časem jako to bylo míň a míň, ale už prostě nějak... Ze zdravotních důvodů nebo? Ani ne, už tak nějak ani, já nevím, on si sednul, dal si to malý pivečko, ale je to pravda, že on celý den tak různě ty noviny furt a to neměl co dělat, no, flašku šampáň, ale jako taková ta smršť, jako to už dávno nebyla pravda, to jako, to skončilo někde, bych řekl, v takových... V 80. letech. No. V té době, když ty jsi byl v kapele, působil u vás Kahovec? Hrál s váma Karel Kahovec? Nebo... No, Karel přišel v 95. roce, když Petr moc nějak nemohl, tak jsme přemýšleli, koho tam doplnit, aby to bylo příbuzný, takže jo, Kahovec těch 6 nebo 7 písniček měl z těch 60. let. Tak jsme se říkali, tak jako host, 3 dá v první půlce, 3 v druhý. No, ale to bylo 2 roky, no, pak Kahovec, nás Petr opustil. Kahovec byl druhý vynikající hlas. No. Karel Kahovec má božský hlas. Já jsem taky s ním dělal nějaký písničky a spolupracoval. Vzpomínám velmi rád na tuhle spolupráci. Nežádlili na sebe, jak ale to snášel Petr. Jak jste říkali s tím Olympikem, ze začátku, když jsou ty kluci mladí, jak všichni na sebe žádli, že jo? Všichni, proto se to rozpadalo v tom Flamengu, protože tam byli vždycky 2 zpěváci, že jo? Proto Petr obnovil George and Beethoven's 68. protože buď byl Sodoma, Novák, Kahovec, Mišík, to byla Novák, tak krásná Kahovec, no. Doba, hochu, no. Když bylo tolik interpretů vynikajících a všechno rockeři, to byla celá ta rocková oblast. Hrál v nějakém filmu? Vzpomeň. No, hrál takovou malou roli, ale bohužel Vánice, nebo tak nějak se to jmenovalo, já už si to nepamatuju, takový mladý lidi, nějaký študáci, nějaký maškarní, nebo já nevím, divadlo, a někde v podstatě málem zahynou v horách a tam hraje takovou malou roli, no. Hrozně ráda máš ten gratán v přízemí, proč já blázen jsem tam byl a chtěl tě mít. Z velkých fotek a malých roliček tvých já znám tvůj smích a ten úsměv dvouřadý jsem chtěl mít sám. Byl jsem pryč z té zády, že tě vážně mám. Žil jsem s tebou od těch dob několikrát. Mám a nemám tě.
vím, jak mám žít a s kým. Dál se vrát za sebou, to nic nezmění. Uděl bumerangu dvou je mění. Tak tě mím, ať tě někdo lepší má, jinak v tom nejedu já. Ze tvé krásy chladných stěn našel někdy mráz. Mohla smít sto známých jmen a já se třás. Ale štěstí jsem dostal víc než kdy dřív. Už nechod za svých kýv. Karlem Novákem si povídám o Petru Novákovi, nezapomenutelném rockerovi. A dnešní sestava George and the Beethoven? No je to vlastně úplně stejný, jako když tam byl Petr ještě. Jako Petr Eichler na bicí, já teda baskytaru, Standa Staněk hraje na kytaru. Ještě jsme měli Michala Pavlíka, hrál klávesy, ale ten vlastně se chytil s Čechomorem, no takže Karel si hraje doprovodnou kytaru a Standa ty klvěci za hrou klávesy odehraje, no. Tak hrajeme vlastně jako ve čtyřech, prostě ten Viktor tak v pěti, no. Navnadil si mě, půjdu se, až uvidím na plakátech, kde hrajete, půjdu se podívat, ale musíte hrát od pěti, protože já v půl devátý usínám. Ale třeba bych u takhle výteční kapely neusnul. Takže teď Novák, navrhni za některou z těch slavných, ještě jsme je všechny... Tak dám třeba Klaunovu zpověď. Klaunova zpověď je nádherná věc a připomeneme posluchačům, jak Petr uměl téměř rozplakat ty děvčata. Ano. On uměl navodit takovou atmosféru v tom sále. No, zase jsme s Jandou a s Klajinem Jenču měli. Vážení přátelé, to byl Petr Novák a host Karel, hudebník jeho skupiny. Naschledanou. Já mládí často podobal se vám a říkali mi, že mi rozum chybí. Dnes už mám na kahánku a vy se ptáte, proč vám to povídám. A proto jim nebohu se zpovídám. Říkala se o mě, že prý jsem hrubý, drzí. Nic mi nevadí,
se to mluví. Já však byl šašek a musel jsem se smát a bál jsem se, že pláč můj prozradí, že chtěl jsem lásku svou někomu dát. Teď už mi líčidla rozežrala tvář a maska smíchů na věky mi spadla. Tam dálce vidím slunce zář. Já za tím sluncem musím jít. Dohrála hudba, opona spadla, alespoň dneska chci lidskou hrdost mít.